Pátý den, pátý španělský deník. Nebudeme to dnes dlouho zdržovat a pojďme se podívat, co se v pátek dělo okolo pardubického týmu tady v Estepóně. Pardubičtí trenéři postrádali dva zraněné hráče a trénink se zaměřil především na hru. Fotogalerii jste mohli vidět na našem Facebooku. A tady máte fotku hráčů, kteří vyhráli ten tréninkový souboj a jejich radost byla opravdu nezměrná. Po obědě, stejně jako o den dříve, jsme udělali jednu věc. Vytáhli jsme si pro vás jednoho hráče, aby se s námi o své pocity podělil v rubrice Tři otázky pro. Zanedlouho 21-letý obránce Jan Halás je členem pardubického týmu od loňského léta. A právě on se stal dalším hostem naší rubriky Tři otázky pro. Mě k fotbalu přivedl táta, asi ve 4 letech bych řekl, kde jsem vlastně začínal nakladně v takovém menším klubu na Kablovce. Pak jsem přestoupil, nebo vlastně hned jsem šel na SK Kladno, což už je nakladně takový ten největší fotbalový klub, kde jsem byl do svých 14 let a ve svých 14 jsem přestupoval do Viktorky Plzeň, kde vlastně začínala regionální akademie a bylo to tam spojený i se školou, takže vlastně do 9. třídy jsem šel na základní školu v Plzni a spojený s fotbalem to bylo. Následně jsem šel na sportovní gymnázium, kde jsem vlastně pak prošel všechny fotbalové ročníky dorosty v Plzni a minulou sezónu na jaře jsem šel do Pardubic. Tak já považuji celou takovou tu cestu za takový úspěch, nebo vážím si toho a to, že jsem tady v Pardubicích, je asi takový největší úspěch zatím, že jsem se podíval do ligy. Vlastně všichni kamarádi, nebo vesměs všichni kamarádi, kteří mě znají, nebo se kterými se nějakým způsobem vídám, tak vědí, že to dělám ten aut a i mě to viděli několikrát dělat. Takže jsem se setkával s různýma reakcemi po tom, co jsem to hodil, ale asi taková nejčastější byla, že mi třeba poslali video nebo ten nějakou fotku, jak to dělám a napsali, co děláš prdel, nebo si blázen a takhle, říkám. A vždycky to bylo jako takový spíš srandu, že jsme si z toho dělali, ale říkali, že jsem jako, že je dobrý, že jsem takhle hodil a právě taková druhá nejčastější reakce byla, že jsem se chtěl ukázat, jako jestli jsme dělali srandu, že jsme mě právě dobírali, říkám, že ne, že jak to určitě není. Možná, že nějak jsem se ukázat musel, ale to bude spíš taková sranda. A pak se mě ještě ptali, co by se stalo, kdyby se mi to nepovedlo. No a já jsem říkal, že úplně nevím, co by se stalo, asi že bych se za prvý strapnil docela a za druhý, že by to nemuselo padnout úplně dobře, ale naštěstí se nestalo, úplně jsem na to nemyslel, když jsem to dělal, takže tak. Tak pro mě je soustředění v zahraničí, nebo vlastně zimní soustředění v zahraničí úplně první zkušenost takhle s prvoligovým týmem a já si to můžu prostě chválit, protože je to za mě úplně super, počasí nám zatím přeje teda, slyšel jsem, že to má trochu zhoršit, ale uvidíme a tréninky jsou poměrně náročný, trénink dvoufázově, byl tam vložený zápas, který si myslím, že i přesto, že jsme měli v nohách trochu únavy, jsme zavádli dobře, byl to kvalitní zápas a jídlo tady je výborný, ryby mi tu chutnají a za mě super. Jako. A co bylo dál? Pardubický tým si zatrénoval i odpoledne a byl to hlavně pro golmany fyzicky poměrně náročný trénink. Šlo sice o střelbu, ale byla velmi intenzivní a poměrně dlouhá. Chvíli před večeří dorazil manažer Jakuba Reska a byla podepsána smlouva o tom, že tento hráč bude hostovat v FK Pardubice po celou jarní část sezóny.
Tak tolik k pátku, zítra si dáme volno, no a u španělského deníku se sejdeme opět v neděli.